Prosím vás, nese Martin to, obleče a něco vám řekne po mně, tak k tomu by se si, pokud někdo potřebuje, tak si dejte paráka. Jo, teď to rozjedem, budeme si to užívat. Za skřížem, krážem projedu si New York, New York a řeknu Moje jméno je Petr Suchoň. Letošní koncert má podtitul Finále. Velké finále. Vítám vás všechny v čele s panem hejtmanem Jiřím Čunkem. Dobrý večer. Když míním Brooklyn Bridge, za štěstí dá mi klíč, ten skos, ten kýč, no jo. A dělá uměleckého vedoucího Avionu, dámy a pánové, Milan Vidlák! Já nejsem nikdy spokojený, ale jde to bezvadně, protože my zkoušíme každý den tak od rána do večera, jo, všechno si to rozebíráme notičky, aby to sedělo. Pořadatelů dostal ve scénáři poznámku k dalšímu vstupu. Udělej to jako v práci. No tedy dobrá. Hezký večer vám všem. Startují Avion televizní noviny. Vítejte. Ze světa porodnosti. Jirka Gabriel se stal letos hrdým otcem. Narodil se mu syn Matias. Dva sýkři z Avionu, Karel Mlček a Milan Vidlák, oslavili takzvané Jágrovy roky. 68. Hezky. And all the words they have to walk the planet. And all the worlds may please and things in blinding. Není to tak dávno, kdy nás opustil pan Karel Gott, mistr Karel Gott. Dámy a pánové, vychutnejte si píseň Já žil, jak jsem žil. Na žádný z nich nežehrám, já si jich vyznal, ale ne jejich pramen. Byl jsem i mistrál a byl jsem i plamen. Já žil, jak já žil a tak musím žít chci dál. Berte tuhletu následující skladbu jako pozvánku na ten příští ročník, jubilejní 50. Barum Czech Release Lean. Co se bude dít v té druhé polovině, ptal se mě chlapeček. A já říkám, no počkej si, přijde pan Pastrňák. A on mi chlapeček říká, on David Pastrňák umí kromě hokeje i zpívat. Kapela Buty, prosím, přivítejte je! Hurá! Jednou ráno přišel vítr, vzal si střechu, je z pokrývače. Ale
každopádně bude fantastická nálada. A tato písnička v podstatě trošičku je o tom, my hojně využíváme třeba při kremacích, při pohřbech. A máme radost z toho, že i vy, i v svých rodinných pohřbech používáte. Jsme z toho krásně tlustí. Mistře, jaký to je pocit, když se takhle propojí ty dvě tělesa? Já si zaprvé strašně užívám, že jste mě oslovil mistře. No, to se mi ještě v životě nestalo. Velké emoce. A s emocemi se dělají dobré věci. Na úplném začátku byla leukémie a touha s ní a proti ní bojovat a zachraňovat lidské životy. Kolik těch nadějí se vám podařilo? Vy jste vlastně takový verbíř, jo? Za těch 20 let naverbovat. Nemám se čím chlubit, je to přes 17 tisíc, ale není to jenom moje práce, mám na to i pomocníky. Ona opravdu byla tím motorem, který nás nastartoval a teď jedeme ten závod o život už 5 let. Ale naštěstí máme v kapele většinu mladých lidí, kteří se přihlásili. A... V podstatě 6 dní dovolené, 1600 km najetých, 10 dní vcí do břicha, něco jako chřipka. Ale v podstatě na druhé straně je možnost někomu zachránit život, takže to určitě za to stojí. A já mám velkou čest pozvat celou rodinu sem k nám na pódium. Staňkovi, pojďte k nám! Kaje Šance byla ve světě 5% a v naší republice prakticky vůbec žádná. Prosím tebe, kamaráde, jak to teďka vypadá? Už můžeš sportovat? Jak to je? Jo, ale mám ještě problém s plícema, takže ještě zase běhat moc nemůžu a tak. Kdo by si to měl jiný zasoužit než Martin a kolegové z kapely, protože jak jsme dneska slyšeli, tak je to neuvěřitelné a chtěli bychom za Autoklub také za to poděkovat. A... Měli bychom udělat všechno pro to, abychom si uvědomovali cenu života, nejenom vlastního, ale i toho druhého. A... Dámy a pánové, Kája a jeho zachránce Martin! Tento lehký úsměv nič už len tak neskriví, aj tak jste stále